Ještě před videem taková krátká informačka. Rozbil se mi mobil, na který normálně stříhám. A z toho důvodu budou vycházet videa opět nepravidelně. Až budu mít opravený mobil, tak budu schopen zase dávat denní uploady. Děkuji za pochopení. Nic dělat, sakra, něco se stalo s mým strojem času. Každých 30 sekund ta věc zkratuje a pošle mě zpátky v čase o 30 sekund. Nestihnu tu chybu opravit a pokaždé mě to zas vrátí. Někdo musí přijít do mojí laboratoře a vypnout ten stroj. Prosím, já s tím nemůžu nic dělat. Sakra, něco se stalo s mým strojem času. Každých 30 sekund ta věc zkratuje a pošle mě zpátky v čase o 30 sekund. Nestihnu tu chybu opravit a pokaždé mě to zas vrátí. Někdo musí přijít do mojí laboratoře a vypnout ten stroj. Prosím, já s tím nemůžu nic dělat. Sakra, něco se stalo s mým strojem času. Každých 30 sekund ta věc zkratuje a pošle mě zpátky v čase o 30 sekund. Nestihnu tu chybu opravit a pokaždé mě to zas vrátí. Někdo musí přijít do mojí laboratoře a vypnout ten stroj. Prosím, já s tím nemůžu nic dělat. Sakra, něco se stalo s mým strojem času. Každých 30 sekund ta věc zkratuje a pošle mě zpátky v čase o 30 sekund. Nestihnu tu chybu opravit a pokaždé mě to zas vrátí. Někdo musí přijít do mojí laboratoře a vypnout ten stroj. Prosím, já s tím nemůžu.